záběr. Milé krásné dámy, vážení pánové, 6. února plné svěžesti a zdraví se dožil významného životního úkolu se přítomný pan harmonikář Pepa Kubera. Každý z nás by si rád udržel tu svěžest zdravotní až do té stovky. A já musím říct, že délku života ovlivňují tři faktory. Je to životospráva, takže jest do polosita, pí do polopita, přiměřeně. Paní Ostřínská, to musí kontrolovat. Takže půl piva, jo, jenom dávaj každého. Taky každý bude mít 20, no, kdyby si dal 10 velkých. Takže bude platit pivní daně. Platí taky půlku. Pak je to genetika. To znamená to, že rodiče si nevybíráme. S tím nic nesvedeme. No a pak je to takový moderní problém. Stres. Stres to je nepřítel života. A já mám připravený tady pro Pepu pamětní list. Významnému životnímu jubilu 80 let, kde se o tom něco praví. Když přestane ti žena vonět ženou, když přednost jídlu dáš před milováním, když milováním se ti stane zbožným přáním, jo, Pepo, pak je ti víc než 60. Když vyjasne ti to, co kdysi tolik hořívalo. Když povolívá to, co kdysi zdravím kypívalo. Když ubývá ti den ode dne síry. Jo, Pepo, když šedivý je tvůj bujný vlas. Když chladne to, co kdysi tolik hřálo. Když přestaneš mít sám sebe rád, jo, Pepo, je ti víc než 60. Když zdáš ten boj a o trochu štěstí u žen, když místo ženy potřebuje sanitáka, když čím dál častěji se ti chce spát, jo, Pepo, pak je ti víc než 60. Když ale to všechno pravda není, když předčasná jsou tato přirovnání, když pamětní chci a jako mladík žiješ, když hospůdce rád kamarádům hraješ, pak milý Pepo, nevadí, že je ti víc než 60. Vlečecích 14. února 2024. Hodně zdraví. Děkuji všem, že se tak cítím, můžu cítit tak dobře tady mezi vámi. Je to krásná věc. Ale přátelé, já musím říct, že Pepa je velmi skromný člověk. Že nedávno, to znamená včera, jsem byl v Praze a navštívil jsem anglickou hospodu. Anglický pub, kde když jsem vstoupil, tak bylo kouření doutníků a dýmek s výjimkou z ministerstva zdravotnictví je povoleno. Já dívám se, společnost, jo, lepší a tam na barem byly láhve whisky. Některé byly už trošku starší, prostě Lord Runciman, Sir Winston Churchill s doutníkem samozřejmě a mezi těmi láhvemi byla jedna, která mi připomínala Pepu. Říkám, pánové, ten u nás hrává na harmoniku. Říkám, no jo, Nuru se přestal chodit a my na něj nemáme kontakt. Říkám, prodáte mi tu lahev. No samozřejmě, on staví jubilum, tak já ho s ním potěším. Takže milý Pepo, já ti přeju, aby ti ta lahev nikdy nevyschla, aby si měl činžák, nebo aspoň vilu, vytrvalou
mužnou sílu, peněz dost a žádnou práci. Tím končím svou gratulaci. A že Pepa. Tak, no a teď nezbývá nic jiného, než Pepovi nějakou takovou, že jo, uprazování vlády. Třeba, no, já bych se ještě přihlásil s takovým... Tak a musím říct teda ještě, že posledním osmdesátníkem byl zdejší Milan Žambůrek a s jeho svolením bych ho chtěl požádat teda, aby tě přijal mezi 80 nečistké veselé společnosti. Teoreticky, ale chtěl bych říct, že Pepa je ideální muž. A dámy, víte, jak vypadá ideální muž? V posteli. Jo. Moment, to není, to je jenom jako? Tak, v první řadě nekrápe, neprdí a nekrade peřinu. A hrajte! Zbýváme! Zbýváme!
A tady zpívá Pepovi Pepička. Zpíváme. Žije Pepiček. Pepovi nádraží, teda na zdraví. Tam noha je, tam noha je, tam živí on. Řekneme si to česky, noha je, tam noha je, tam živí on. Živí on, živí on, živí on. Ať žije Pepa. Japonský pokřik, hoď ho tam. Hoď ho tam a teď tuš. Tak. Thank you.
Thank you.